Informátor tajného vesmírného programu Cory Good zveřejnil udivující informaci o Antarktidě a její historii jako o kolonii mimozemských uprchlíků zbudované zhruba před 60 000 lety. Tvrdí, že tam tito mimozemští utečenci našli pokročilé technologie stavitelské rasy, které byly vytvořeny před 1,8 miliardami let. Neméně fascinujícím dojmem působí jeho tvrzení, že někteří z mimozemských uprchlíků jsou stále živí i dnes ve stázových komorách, umístěných uvnitř 48 kilometrů dlouhých mateřských lodí, pohřbených 60 metrů pod antarktickým růzovým šelfovým ledovcem. Good v televizní epizodě Kosmického odhalení z 21. února 2017 uvedl, že stále dostává informace od probíhajícího tajného vesmírného programu letectva USA týkajícího se vykopávek na Antarktidě řízených archeology, což začalo v roce 2002. V této epizodě Kosmického odhalení Good poskytuje více podrobností a grafická znázornění toho, čeho byl osobně na Antarktidě svědkem. Popisuje mimozemšťany jako preadamity, kteří byli původně z Marsu a ze superzemě Maldek. Jejíž zbytky nyní formují pás asteroidů. Říká, že během jejich dlouhé historie tito obyvatelé Marsu a Maldeku bojovali v sérii válek se špičkovou technologií, tenkrát když Mars byl měsícem Maldeku. Přibližně před 500 000 lety dospěly tyto války ke vzniku klimatického konce, s tím, že Maldek byl vymazán z povrchu světa. Zbytky Maldeku narazily na Mars takovou silou, že povrchová města Marsu na jedné straně planety byla úplně zničena a většina jeho atmosféry byla ztracena. To způsobilo, že život na povrchu Marsu se stal přinejlepším velmi riskantním a vedlo to k planetární evakuaci přeživšími z Marsu. Miliardy uprchlíků, jak z Marsu, tak z Maldeku, našli útočiště na našem současném měsíci. Avšak v době katastrofy byl náš měsíc dalším satelitem Maldeku, ale byl uměle vytvořen s obrovskými obytnými oblastmi ve svém vnitřku, jak Good popisoval již dříve. Preadamité osídlili měsíc přibližně před 440 000 lety a už v určitém bodě této doby, podle informací obdržených Goodem, byl měsíc přestěhován do své současné orbity kolem Země. Nakonec další konflikt zatlačil preadamity na měsíc a oni se museli rychle přestěhovat na blízkou Zemi. Ke znovu zbudování své civilizace si zvolili Antarktidu, z části z důvodu existence oněch technologií rasy pradávných stavitelů, které byly stále funkční, jak vysvětloval Good. Po nouzovém přistání na Antarktidě měli preadamité pouze 3 mateřské lodě, které používali ke zbudování své nové kolonie na Zemi. Byla to právě tato technologie v mateřských lodích, která dala preadamitům naději, že budou moci znovu zbudovat svou civilizaci. Good také popisuje tyto preadamity, kteří se usadili na Antarktidě. To naznačuje, že tito preadamité byli pravděpodobně původně obyvateli nějaké planety s nižší gravitací, jako je Mars, která by usnadnila vznik jejich gigantismu. Poté, co strávili více než 400 000 let na měsíci s jeho ještě nižším gravitačním polem, mohla se preadamitům přirozeně zvýšit výška jejich těla do konečného výsledku jejich vytáhlé postavy 3,5 až 4,2 metrů. Na Zemi kvůli její silnější gravitaci
by se preadamité ve srovnání s původními obyvateli ocitli v jasné nevýhodě, pokud jde o fyzickou sílu, rychlost a vytrvalost. To znamenalo, že ve smyslu geopolitické moci preadamitů by museli spoléhat na pokročilé technologie, k nímž měli přístup, z nichž ta nejpokročilejší byla umístěna na Antarktidě. Preadamité brzy potřebovali hybridy, aby sloužili jako mezičlánek mezi nimi a zbytkem pozemské populace. Zatímco čistá pokrevní linie preadamitů zůstala na Antarktidě v blízkosti pokročilých technologií, křiženci preadamitů by byli použití k vládnutí nad lidstvem v různých koloniích zbudovaných kolem planety, jak vysvětluje Good. Toto je v souladu s tím, co nám říká historik pradávného Egypta Moneto o předdynastickém období, kdy vládli nad Egyptem přímo bohové a pak umisťovali do vedoucích pozic své potomky. Podobný scénář je popisován v Sámerském královském seznamu, což naznačuje, že tyto historické dokumenty nejsou mýtickými záznamy prehistorie, nýbrž přesnými historickými zápisy. Tito preadamité však nebyli jedinou mimozemskou rasou na Zemi, aktivní před 60 000 lety. Podle Goodových zdrojů říká, že mezi nimi byla jakási nelidsky vyhlížející rasa, reptiliáni, kteří se rychle vynořili jako prvořadý soupeř preadamitů ve věci dominance v planetárních záležitostech. Good popsal tento konflikt mezi preadamity a reptiliány a jak začal stav, že preadamité měli navrch díky svým vyspělým technologiím. Avšak reptiliáni pomalu získávali převahu po sérii menších katastrof, které byly předzvěstí ještě větší ničivé geologické události, která měla přijít. Vyskytlo se tam však ještě pár dalších menších katastrof, které zapříčinily, že ztratili nad reptiliány moc a ti si vždy našli příležitost vrátit se ve chvíli jejich oslabení. Během zásadní katastrofy, asi před 13 000 lety, kontinent Antarktidy bleskově zmrznul při náhlém posunu pólu, což odřízlo stanoviště preadamitů, jaká měli kolem světa, od jejich hlavní základny síly moci. Křiženci preadamitů byli schopni uniknout této katastrofě ve svých globálních základnách, ale ti z čisté linie uvízli na Antarktidě ve svých obrovských mateřských lodích. Tato civilizace preadamitů ovládala celou planetu. S tím málem zdrojů, které měli, byli schopni ovládat planetu. Poté, co se odehrálo toto poslední kataklizma, nikdo z přeživších preadamitů neměl přístup k jejich technologii. Good zmiňoval o skupině, která byla v Asii, skupina preadamitů a byli tam další. Jedna v Jižní Americe, Střední Americe, ty už neměli možnost se navštěvovat anebo komunikovat spolu navzájem. Byly odděleny. Ony prodloužené lebky, nalezené v Jižní a Střední Americe, sahají až k hybridům preadamitů, kteří v těchto oblastech vládli nad svými koloniemi. Tyto dvě hlavní kolonie preadamitů, jedna se rozprostírala Asií a Evropou, zatímco ta druhá obklopovala Jižní a Střední Ameriku, se přetahovaly navzájem v soupeření mezi pokrevními liniemi, což pokračuje dodnes skrze dvě hlavní frakce iluminátů. Připustíme-li, že reptiliáni jsou další mimozemskou skupinou, která podstatným způsobem ovlivňovala scény ze zákulisí prostřednictvím svých vlastních hybridů, pak vidíme, že tito skrytí vládci země jsou rozděleni do různých frakcí s dlouhou historií konfliktů vyplývajícího z rivality.
Mnoho z oněch původních uprchlíků preadamitů je v současnosti ve stavu stagnace, ve svých mateřských lodích pohřbených pod ledem Antarktidy. Pak zachází Good do určitých detailů ohledně plánu na omezené odhalení, který zahrnuje sterilizaci onoho archeologického areálu od čehokoliv, co má co dočinění s mimozemským životem. Vzali některé z těchto artefaktů dolů na Antarktidu a osazovali je tam. A takovýto jeden velký výkop tito archeologové hodlají zveřejnit. Odstraňují i každé tělo, které nevypadá lidsky, a mnoho lidských těl, ta nevypadají, jako že to byli otroci. Mají tuniky, které jsou protkané zlatou nití, vypadají královsky. Dalším krokem v tomto plánu omezeného odhalení podle Gooda je dlouhodobý proces po mnoho dekád pomalého odkrývání existence tajných vesmírných programů. Takže se budou snažit takto trousit tyto informace po desetiletí a neřeknou nám hned o plavidlech, která nalezli, a o špičkové technologii a nelidských bytostech. To, co již bylo Goodovi řečeno a čeho byl osobně svědkem na Antarktidě, nám říká mnoho o tajné historii Antarktidy a úloze různých mimozemských skupin, které zbudovaly kontrolu nad tímto rozsáhlým ledovým kontinentem. Téměř o dvojí velikostí, než je spodních 48 států USA. Good nás také zanechává s hlubokou otázkou k zamyšlení. Co se stane, pokud budou tito preadamité ve svých stázových stagnačních komorách probuzení a zjistí, že naše současná celosvětová civilizace je zcela odlišná od té, kterou si přáli?